Já se teď ocitám na takové křižovatce mezi Univedr nebo Univedr a DM Group, což jsou v podstatě studenti ze stejné školy. A v tomto případě jsou vlastně nabízeny, řekla bych, pomocníci na zavěšování květináčů tak, aby to bylo stabilní, aniž by se muselo vrtat. Říkám to správně? Ano, říkáte určitě. Co bych vám k tomu řekl? No, jsou to vlastně univerzální držáky, které se přichycují do rámu oken bez jakéhokoliv zásahu, bez vrtání. Montuje se to do dírek otokových, které jsou originálně zaslepený krytkou. Ta se demontuje vlastně, jenom oddělá a držáky se tam takhle zasunou. Je možnost teda polohování tady těma šroubama nahoru dolů podle výšky kofliku, květináče. Mě by zajímalo, co od toho dnešního dne a od té své účasti na tomto veletrhu tak jako očekáváte. Co očekáváme? No tak nějaký zájem? Trochu rozvoj firmy. Nějaký rozvoj firmy, jak se to chytí a uvidíme. Jak to tady zatím vypadá? Já nechci. Tak zatím nějaké objednávky jsou a myslím, že snad se bude dařit dál. My vám to přejeme, to zní velmi nadějně a přesuneme se tedy k vedlejšímu stánku DM Group, který vypadá trošku, nebo já jsem se teda myslela jako takový jako vlastně filmařský stánek. Minimálně esteticky je to hrozně krásný, ale kdo by teda čekal, že se tu bavíme o filmovém průmyslu, tak se vlastně dosti plete, protože co se tady děje? Vyrábějí se technické pomůcky, učební pomůcky pro technicky založené školy. Co to znamená přeloženo do lidské řeči? Do lidské řeči přeloženo to znamená to, že vyrobíme z použitých náhradních dílů, z automobilů, bouraných nebo z vrakovišť, použijeme díly, dále je opracujeme a slouží k výuce pomoci učiteli, aby lépe vyučoval, aby to žáci pochopili, aby všichni vlastně byli spokojení. Jaké máte dosavadní reakce? Dosavadní reakce myslíte jakože těch škol? Těch škol a i lidí dneska, co se vlastně tady u toho stánku stejně jako my zastavili, tak jak to ti lidé vnímají? No tak každopádně vlastně jakoby lidé to vnímají víceméně pozitivně, líbí se jim prostě, že to je jednodušší jak vysvětlení od učitelů, tak i vlastně ty žáci, že to líp jakože chápou a jak říkám, prostě ozvěny jsou jakože pozitivní, no. Co by se stalo, kdybyste náhodou dneska tady uspěli a porota vás nějakým způsobem zařadila třeba do těch top 6 nejlepších firem? V čem by vás to jaksi motivovalo do nějakých dalších kroků? Nebo co vy byste nejvíc teď potřebovali, aby se firma teda rozjela naplno? Potřebovali bychom asi nejvíc čas, protože máme před závěrečkama, takže učit se ještě do toho závěrečky všechno, je to složitý, ale kdybychom náhodou uspěli, tak bychom chtěli určitě udělat celý řez motorem, aby bylo znatelný, co kde je, jak co pracuje a bylo to jednodušší. Tak to byl Aleš Hrdina a František Laňka z DM Group. Já vám moc krát děkuji za spolupráci. Přeji vše dobré. Taky děkujeme. Mějte se.